Všechno to začalo na podzim 1994. Na Strahově tehdy zahráli Pink Floydi a penzijní fond České pojišťovny získal licenci a zahájil činnost. Už za 2 roky jsme měli 100 000 klientů a ano, i královna Alžběta II. Se na to do Prahy přijela podívat. Pak to nabralo obrátky. Kolja dostal Oscara, Zlatí hoši ovládli Nagano a rok na to vstupujeme do NATO. A přišlo milénium. Do nového tisíciletí jsme vstoupili s velkým očekáváním a touhou pomáhat klientům. No a o rok později se už penzijní připojištění stává součástí nabídky zaměstnaneckých výhod. V roce 2002 míří do světa počítačových her česká legenda Mafia. A i my překračujeme hranice. Objem našich aktiv přesahuje 10 miliard korun. V roce 2005 v Krkonoších napadlo rekordních 335 cm sněhu. O 2 roky později máme i my svůj rekord. 1 000 000 klientů penzijního fondu. Světlo světa spatřil první iPhone a tak jsme také naskočili do nové éry chytrých technologií a představujeme Pepu, portál pro obchodníky. Píše se rok 2009. Do popového nebe odchází Michael Jackson a my překračujeme 50 miliardovou hranici aktiv společnosti. Výbuch sopky na Islandu omezuje leteckou dopravu. Nic ale neomezuje náš zisk, který dosahuje rekordních 1,15 miliard. Jako první na trhu spouštíme online klientský portál, abychom klientům byli ještě blíž. V roce 2013 se rodí první pražská paterčata a tak také množíme úspěch. Došlo ke strategickému sloučení s Generali penzijní společností. O rok později přebíráme ještě klientský kmen od Raiffeisen penzijní společnosti. V roce 2017 se Donald Trump stěhuje do Bílého domu. Britové chystají Brexit a my na turbulentní dobu reagujeme nabídkou stability pro naše klienty. Jako první spouštíme balancovaný převod, který chrání jejich úspory. A taky je co slavit. Třeba 100 let od vzniku Československa. A taky slavíme dokončení digitalizace. Nově je u nás možné sjednávat a měnit smlouvy online. No, to jsme netušili, že hned o rok později tohle bude tolik potřeba. 2020. Celý svět postihla pandemie covidu a ukázalo se, kolik věcí jsme brali jako samozřejmost. Svět se změnil a my měníme jméno. Nově jsme Generali penzijní společnost. Počet klientů využívajících náš online portál přesáhl hranici 600 000 a my jsme jim všem k dispozici. Pomáháme jim i v roce 2021 spravovat jejich úspory a plánovat klidnou budoucnost i přes mimořádné události, jako bylo tornádo. V roce 2023 se vedení ujímají muži silných křestních jmen Karel III. A Petr Pavel. A silné jsou i naše účastnické fondy. Připsali jsme rekordní zhodnocení a dosáhli nejvyšší výkonnosti za celou historii. A co přináší letošní rok? Jsme mistři světa v hokeji a navíc doma. Barbora Krejčíková je vítězkou Wimbledonu. A my také vyhráváme. Už 30 let jsme jedničkou ve spoření na penzi. Za to patří velký dík našim klientům i zaměstnancům.